Вы видите редчайшие кадры. Это пятна раскаленной графитовой кладки. Их высокая температура способствовала сильному восходящему потоку, а с ними с шахты реактора выносились радиоактивные частицы. Zdravíčko, Sobranko, vítejte všichni zpátky v zóně, kde pořád se nacházíme za nepřátelskýma lidema v temném údolí. Já popravdě nevím, aktuálně je 14.17 v roce 2012 a nejsem si jistý, jestli za celý náš pobyt v zóně jsme měli jeden pěkný prosluněný den, protože počasí nám teda nepřeje. Hold, svět nám nepřeje, počasí nám nepřeje, to vrána k vráně se dá. Koukněte se na toho zmetka malýho třpitivýho. Třeba se pro ně vrátíme. Ale když dojde na to temný údolí, tak já s ním vždycky jsem s ním měl takový ten hořkosladký vztah. Protože co se týče herního zpracování, tak je samozřejmě... Prevíte! Co myslíš, že vyzraješ na starého Tomíka? Tak jsem s ním vždycky měl takový hořkosladký vztah, protože herním zpracováním je úplně v pohodě. Je to klasická lokace, není na ní vůbec nic špatného. Ale když dojde potom... Na ten! Pocitový dojem! Šmejdi! Tak vždycky jsem temný údolí moc nemusel. A opět ne kvůli tomu, že by bylo špatný, ale spíš kvůli tomu, že má ten těžce nepřátelský dojem. Což samozřejmě je jeho podstata. Ale i přesto, že zóna je právě nebezpečná bestie, tak pořád máte lokace. Pořád máte místa, kde můžete žít relativně v míru a v klidu. A pro mě! Temný údolí! Nikdy takovým místem nebylo. Hezký pokus, ty šmejde. Hlavně kvůli tomu, samozřejmě, nachází se tady banditská základna, tak člověk asi nemůže čekat, že od banditů budeme jít naprostý pokoj. Ale už jenom to, že se tady nachází ta laboratoř! A už jenom, i když dojde na to rozložení té lokace, tam poblíž toho východu, toho vchodu do té lokace, jste si mohli všimnout těch bažin v minulý epizodě, už jenom to upíří doupě. A všechno tohle udělá takovou melange dohromady a dodává to strašně nepříjemný dojem, ale v tom nejlepším možném smyslu slova, jestli to dává smysl. A celkově to je opět... Lokace je úplně v pořádku, jo, ale jde o ten dojem, který se o ní člověk udělá. A já musím říct, že abych ji taky pochválil, protože si to definitivně zaslouží, tak myslím, že úplně skvěle zdůrazňuje to, jak Stalker vyčnívá nad ostatníma právě postapokalyptickýma hrama. Z toho důvodu, že většinou, když v ostatních postapokalyptických hrách narazíte na stanoviště, narazíte na základny, narazíte na útočiště různých frakcí, tak opět, většinou jsou zpracovaný, většinou jsou zařízený, můžete tam vidět různý ložnice, upravený a tak, když to... Bože! Zázrak ruského inženýrství, Kalašnikov AK-74! Je bouchačka, kterou můžete hodit do bláta. Je bouchačka, kterou můžete předat tankem a furt bude fungovat. Ale nedak jí dostane do ruky Tomík. A bojuje tady o holý život. Tak samozřejmě, že se mu zasekne. Víte co, mě už to ani nepřekvapuje. Ale opět, celý tenhle komplex je... Co? Nějaká stará důlní budova? A můžete si všimnout ty jednotlivý odvětví, ty jednotlivý rozvětví. Ty budovy jsou prázdný. Nejsou nějak upravený. Sem tam naleznete právě ohnivý barel, u kterého se banditi ohřívají. Občas můžete vidět nějakou bednu, na kterou si dejme tomu i sednou. Ale celkově to není nějak zařízený. A já si právě myslím, že to skvěle zdůrazňuje, jak by to vypadalo v reále. Že jasně, Kdybyste takhle v lokaci žili dost dlouhou dobu, tak asi dojde k nějakým těm úpravám. Asi začnete si, řekněme, z domu dělat domov. Ale jelikož jsou to banditi a těm asi nezáleží moc na jejich životních podmínkách, tak myslím, že skvěle k tomu padne to. Stalker, pomagí! Odkryj tu čertovou klietku! Okej, kamaráde, počkej, všichni máme svoje problémy, já teďka lidem dávám tady důležitý výklad.
že jelikož se jedná o bandity, který budou mít asi náturu poměrně, kde jim bude všechno tak trošku na háku, což je životních podmínek týká, tak myslím, že dává úplně perfektní smysl, že žijou v absolutním zaparákově v nějakém industriálním komplexu, který je takovej a zůstal takovej úplně stejný, jako když, jako toho dne, co sem přišli. Stalker v tomhle hodně má navrch, podle mě. Tak jo, teď se ti můžu věnovat, kamaráde. Tak pojď, prosím tě. Spasíba, druh. Já tvůj dlžník. Hele, kulka ti čeká někde tam venku, měl bys běžet. Díky, brácho, máš to u mě. Hele, co jsem našel, třeba by se ti to mohlo hodit. Borov, ten tomu tady šéfuje a jsem sbíral si docela do zajímavých věcí. Má kus klíče ke spodnímu patru starý továrny. Strážní o tom kecali a prej tam bývala nějaká laboratoř, ale dostat se blízko přímo k Bororovi, k Borovovi, není tak snadný. Hele, dík za info. Je čas vrátit se k našim. Něco mě říká, že budeme mít štěstí, jestli se odsud dostaneme živí. Kamaráde, to neplatí jenom o téhle lokaci, to platí o celý zóně. Hodně štěstí. Tak já jsem čekal, že třeba vezmeš nohy na ramena, abys byl co nejdřív u svých parťáků. Ale pokud si chceš dát cestu, tak si nenech rušit. A právě... Ono to je podle mě hodně to, o čem jsem mluvil, zdůrazněný právě tím, že Stalker se odehrává relativně brzo po tom druhém incidentu. Protože... Ono to je komplikovaný. Protože v realitě samozřejmě došlo jenom k jednomu výbuchu v černobylské elektrárně. To byl ten, ke kterému došlo roku 1986. 23. dubna 1986, asi v 1 hodinu 23 minut ráno. A Stalker potom buduje na tom tak, že... Vlastně následek... Kamaráde, nechceš si vzít pouchačku? Nemusíš tady moonwalkovat. Jako Michael Jackson by na tebe byl hrdý, ale jestli ti to pomůže přežít, to nevím. Ale samozřejmě Stalker na tom bude potom tak, že v herním světě došlo jakoby k druhému výbuchu. Někdy právě v roce 2011, 2012 nebo tak, je to docela jako brzo. A právě, jelikož se všichni naklusali, co nejrychleji, protože chtěli využít příležitosti na sbírat si artefakty. A neměli pořádně čas, neměla pořádně čas ta zóna se přizpůsobit, ta zóna. Čoleče, viděl jsem všechno, ale hořící AKčko ještě ne. A ta oblast neměla pořádně... To nebyl bandita. To byl Kulkův parťák. Takže, já zmáčknu na svý klávesnici tlačítko F4 a budeme předstírat, že se nic právě nestalo. A nechci o tom slyšet v komentářích, jo? Protože Tomík je perfektní videohráč a nedělá nikdy žádný chyby. A jelikož právě většinou, když jsou takhle postapokalyptické záležitosti, tak jsou 100-200 let potom, co se odehrála ta katastrofa, tak samozřejmě, že ten svět vypadá jinak. Ale Stalker je právě jedna z mála těch her, co jsou, řekněme, relativně brzo po té katastrofě. A ono to je důležitý, protože samozřejmě, kdyby zóna vznikla v následkem té katastrofy roku 86, a Stalker se odehrával v roce 2012, tak to je poměrně dlouhá doba na to, aby se ten svět trošku... ulehl, řekněme to takhle jednoduše. Kdežto, když ke katastrofě došlo někdy v roce 2012 a hra se odehrává taky roku 2012, tak samozřejmě tam potom už není tolik prostoru a tolik času na to, aby se z toho ten svět nějak zpamatoval. A to je právě ten důvod, proč to vypadá tak, jak to vypadá. Proč ty jednotlivý frakční základny nejsou téměř vůbec upravený. Pozdravuj tam dole! A je to právě jeden z důvodů, proč jsem Stalkera miloval. Protože ty frakční základny, oni nevypadají nijak unikátně. Já se vsadím, že spousta z vás žije třeba poblíž opuštěných komplexů, poblíž opuštěných továren a tak. A když je navštívíte, tak ono to vypadá prakticky úplně stejně, jako vypadají ty frakční základny tady v zóně. Takže vždycky Stalker měl takovej ten... Prevíte blbá. Stalker měl vždycky takový ten hodně povědomý dojem. Že ačkoliv pochybuju, že někdo z nás se ocitl v apokalypse, kdy bojoval o život a o smrt a o drahý artefakty, taky tak je Stalker něco, k čemu je lehký si udělat vztah.
Právě z toho důvodu, že asi Diamond City ve Falloutu 4 asi k nám nějak extra nepromlouvá. Když to starý opuštěný fabriky, starý opuštěný komplexy, to není zas tak přitažený za vlasy potom, když to srovnáme s našima reálnýma zážitkama. Takže to je jeden z důvodů, no. To je jeden z důvodů, proč mě Stalker strašně oslovil. Proč se pro mě stal takovou kultovní záležitostí a proč si právě myslím, že se stal kultovní záležitostí pro spoustu lidí. Protože není přitažený za vlasy. Samozřejmě nacházejí se v něm mutanti, nacházejí se v něm psychický anomálie, co člověku usmažejí mozek, nacházejí se v něm artefakty a tak dále, je tady plnič přání, blablabla. Ale právě i přes tyhle nadpřirozený, tak trošku zvláštní herní elementy a elementy toho herního světa, ta hra pořád dokáže nebýt úplně přitažená za vlasy, dokáže pořád si zachovat takt. A to je právě něco, co je podle mě strašně těžký. Protože když tvoříte podobný herní svět, ať nebo nemusí být ani herní, ať už se jedná o fiktivní svět pro film, ať už se jedná o fiktivní svět pro knihu, tak myslím, že... Tak myslím, že právě jedna z nejtěžších věcí je do světa, do fiktivního světa, nastavit a vložit právě nadpřirozený, ne úplně realistický elementy, ale pořád zachovat hodně, hodně reálný pocit. Bože! Připadám jako v kleštích. A víte co? Nic proti MP5, ale žádný velký kalibr to taky není, čověče. Připomeňte mě, až budeme příště v baru usta tomu, abych si ten batoh nacpal. Lékárnička máš poprasknutí. Bože. A ono i vždycky, když došlo na přestřelky ve Stalkerovi, tak taky hodně dodávali na té atmosféře. Protože když se na to podíváte, tak ona to není aktuálně to, v čem se nacházíme, žádná velká výbušná akční scéna. Ono to skutečně je plížení se místnost po místnosti v nepřátelský základně. Kde, ačkoliv zbraně ve Stalkerovi třeba nejsou v původní nemodifikované hře nejefektivnější, tak i tak není vůbec těžký schytat dávku a chcípnout během vteřiny nebo dvou. A člověk musí být opatrný, člověk musí na sebe dávat bacha, musí na sebe dávat majzla. A opět dodává to k tomu strašně nepřátelskému pocitu. A všechno tohle, o čem tady mluvím, je právě jeden z těch důvodů, proč Stalker si získal tak strašně kultovní status. Protože ačkoliv ono to zní obyčejně, ono to nezní výjimečně, ale i tak je Stalker právě jedna z málo her, co tohle dělá. A nebo je to buď takhle, anebo to je jedna z mála her, co tohle dělá dobře, co tohle dělá efektivně. A právě proto i přes všechny jeho chyby, i přes všechny jeho nedodělky a všechny jeho nedostatky, ačkoliv jich není třeba občas málo, tak je strašně lehký si tu hru zamilovat. A já tě tam vidím, ty šmejde. Aspoň myslím, že tě tam vidím. Já jsem to věděl! Já jsem říkal, že tě tam vidím. Banditský prvítě. To je hrozný. Bože. Víte co? Ona ta pistole možná nebude tak úplně na škodu. Já vím, že jsem z ní, když jsme ji našli, nebyl nadšenej. Neohrnoval jsem na ní nos, ale nečekal jsem, že ní změní svět. A ona není úplně k zalození, popravdě. Jak s ní mám teďka zkušenosti? Starý dobrý Six Hour normálně. Ale právě známka toho, že jste vytvořili skutku něco speciálního, je podle mě to, že lidi jsou schopní a lidi jsou víc než ochotní to dílo milovat i přes všechny jeho chyby, i přes všechny jeho nedostatky. A ono právě tyhle různé chyby a tyhle různé nedostatky jsou takovou známkou těch evropských her. Těšilo mě, borové. Odpočívej v pokoji, kamaráde. Jsou právě známkem takového toho Eurojanku a Stalker právě v... Oh, prosím, lékárničky. Stalker v tomhle ohledu definitivně potom není výjimka. Stalker je právě na úplném vrcholu. Ježiš, jak jsem se tě lék? Chlape, prosím tě, tohle mě nedělej. Takhle se na mě nepliš.
Ne, když... Oh, děkuju. Ne, když tady bojujeme o holý život. Skvělý, tak jo. Víš co, kamaráde? Trošku mě děsíš, nebudu ti lhát. Boro. Pokud se nepletu, tak Borov má přímo unikátní model. Má unikátní herní model, no, což moc takhle banditů nemá, ale tak samozřejmě je to vůdce, je to významná postava. Stalker, jakožto ten první díl, měl nějaký ty unikátní postavy, ale ne tolik jako potom ty následující díly. Třeba Call of Pripyat mělo potom hodně těch unikátních postav, co vypadaly jinak, co se nepodobaly ostatním postavám. Ale tak Shadow Chernobyl, ten díl, co hrajeme teďka, je samozřejmě skvělý, ok. Munice se vždycky hodí. Je samozřejmě první díl v sérii, takže to byl takový ten základ, na kterým potom ostatní díly stavěli. Něco jako Raiffeisen Bank. Raiffeisen Bank. Tak, ok. Hele, ačkoliv teda toho neseme požehnaně, tak váha pořád není tak špatná, jak by mohla být. Čili zatím asi se nebudeme ničeho zbavovat. Co se dá dělat? Nemůžete zachránit všechny a stejně tak nemůžete zabít všechny. Tak jo, děkuju. Tady právě přichází část toho Eurojinku. Skřínky zamčený, označený, ale je mistr. O nějak procpe tu ruku těma malejma otvůrkama. Tak jo. Smatrite, kto k nám kalosa kadě. Kamaráde, všechno v pořádku. Ale jestli chceš nějak pomoct, tak stačí říct. Jak říkám, Stalker je lehká hra na zamilování si i přes všechny její chyby a i přes všechny atmosféru a dojem trhající momenty. Laví, Petrila! Kamaráde, ty máš normálně ostříží zrak? Tohle, kdyby si dělal v Counter-Strikeu, tak už dávno dostaneš ban. Ale jo, jako je to zajímavý přístup k věci, o tom žádná. Takže... Stalker je jednoduše neuvěřitelně dobrá série. A i Clear Sky, díl, který já například moc nemusím. Tak i ten právě v tomhle, v těchto ohledech dělá hodně dobře. Takže... Jenom doufám, že ten Stalker 2 dopadne. Protože je to série, ke který jsem si vybudoval strašně moc vztahu. A docela by mě mrzelo. Kdyby potom, co ta hra vstala z popela a znovu se zrodila jako ten pták ohnivák, jako ten Fénix, tak kdyby znovu pohořela. Sakra. Tak zjevně to nebyla ta skrýš, co máme označenou na mapě, co? Co se dá dělat? Bože, ale to počasí teda, to počasí mě moc neuklidňuje. Tak je pravda, že jelikož se za několik málo okamžiků ocitneme uvnitř podzemní laboratoře, tak nám počasí asi může být ukradený. Ale i tak, když se tam člověk snese do těch úst ďáblových, tak by bylo fajn si užít aspoň trošku sluníčka. Já jsem právě nikdy přesně nevěděl, co je tohle za komplex. Protože tahle štola, kterou jdeme teďka, vždycky na mě působila, jakože to byla nějaká důlní operace. Co dělá to srandu? Víte co? Já jsem za tu optiku šíleně rád. A to jsem nečekal, že bude mít takový využití. Dobrý pokus, ty blbý prevíte! Protože vždycky jsem měl právě za to, že takovýhle štoly operuju v dolech. Kdežto, když jsme ale byli uvnitř, tak to vypadalo spíš jenom jako nějaký kanceláře, ne jako přímo doly. Někdo mě když tak poučte v komentářích. Hele, máme nadváhu, což je příběh mýho života. Vyřešeno. Kéž by to bylo takhle lehký v reále, co? Tak kamaráde, dobrý pokus. Kolian Monstrum, no Monstrum teda seš. Ale i tak oni, ty banditi, se zas tak moc potom neliší od těch ostatních lidí v zóně, protože ono je strašně lehký, ty různý lidi rozdělit na jednotlivý frakce a dát jim právě barevné uniformy podle toho, jestli jsou svoboda, jestli jsou povinnost. Ale když na to dojde... Počkejte.
Koukám, že tady jsou ještě země dobroty. Když na to potom dojde, v zóně to je jedno. A hleme se, krystalický dráb, tak jo. V zóně to je potom jedno, jestli to je bandita, jestli to je svoboďák, jestli to je povinnostňák, jestli to je svobodný stalker, jestli to je žoldák, jestli to je ekolog, jestli to je monoliťák, k tomu se taky dostaneme. Zóna, ta, když vkročí do anomálie, tak ta se s nima vypořádá úplně stejně. Takže je to ten pocit, no. Je to ten mix toho pocitu, že všichni proti všem, ale zároveň zóna proti všem. A do toho právě ještě mutanti proti všem, což asi by se dalo shrnout po tu zónu, no. Každopádně, tady v tom komplexu se nachází přímo ta laboratoř. A taky nevím, co to je zač. Já bych právě čekal, že ten komplex, ve kterém jsme byli doteď, je právě ta důlní operace, kdežto tohle bude nějaká kancelářská budova. Ale ono to zimně byla jenom nějaká zástěrka, pod kterou schovali tu laboratoř. Je to zajímavý, no. A tohle je, myslím, X18? X16? Nějak tak se jmenuje ta laboratoř. Ono těch X laboratoří je ve Stalkerově taky hafo. A tahle se právě věnovala psionickým experimentům. Takže, což je jedno z těch témat, o kterém kdyby se doslechla veřejnost, tak asi by z toho byl poněkud humbuk. Samozřejmě teď už je to všem jedno, že jo, protože přece jenom podívejte se na tu zónu, tady mají lidi větší problémy, než co dělalo pár vydátorů prostřed laboratoře někde v Černoblu. Ale kdyby za normálního provozu ještě před jakoukoliv katastrofou se o tom dozvěděla veřejnost, tak by to samozřejmě vyvolalo humbuk, že jo, takže není divu, že se pokusili laboratoř ututlat tím, že ji schovali pod nějakou industriální sekci po nějaký komplex. Je nám takový Atanda, ty prevíte! Je to, ono to je zvláštní. Protože v Clear Sky, v druhém dílu Stalkera, jsou ti banditi mnohem přátelštější. No dobře, jsou v určitý míře mnohem přátelštější. Jenže Clear Sky se odehrává před dějem Stínu Černobylu. Takže by mě zajímalo, kdo těm banditům ublížil, že z relativně pochopitelných lidí, co chtěli člověka maximálně okrást a oškubat jako kuře, se stali absolutní vražední maniaci. Jsou tam někde šmejdi, no. A je jich alespoň 6. 6 do počtu. Já bych jenom rád jakýkoliv dobroty. Tak, ale když jsem říkal slovo dobroty, tak jsem to myslel spíš obrazně, ne, že tam doslova budou dobrý párečky, dobrý chlebíčky a dobrý vodečky. Může být, no. A já to vezmu hlavně proto, aby ta skrý zmizela z mapy. Doufám, že někdo nešlápne do těch střepů, protože víte co, možná máme svoje rozdíly, ale pořád nechci, aby chudáci banditi dopadli jako John McClane ze Smrtonosné pasti. Opravdu nevím, jestli jsem někdy v životě byl v téhle straně komplexu. Já se totiž přiznám, jo. Já jsem takový ten prevít, který když jednou dohraje hru a pak ji hraje znova, tak málo kdy zkouší něco novýho. Já jak jednou najdu cestu, která funguje, tak se držím prostě té cesty, i když hru hraju 90krát. Takže já jak jednou dohraju Stalkera, tak většinou ho potom hraju stejně. A došlo, teďka mě to právě kouslo do prdele, co omlouvám za moji francouzštinu, protože jsem zjistil, že v Call of Pripyat, ačkoliv v něm mám nahráno víc jak 160 hodin, nebo kolik mám na Steamu, tak tam je jeden vedlejší úkol, který jsem nikdy nenašel, protože se nacházel v části zóny, do který jsem nikdy nešel. Protože jsem pořád chodil tou svojí zašlou cestičkou. Takže i tenhle let's play právě využívám jako prostředek k tomu, aby jsme se podívali trošku do těch neprozkoumaných rajonů, do těch neprozkoumaných regionů. Protože... Bože! Ty šmejdi! Já chci jenom do vaší tajný střežený laboratoře, toto chci tolik! Se vážně kvůli tomu musíme zabíjet! OK, beru na vědomí. Zpráva je jasná. Ano, zjevně se kvůli tomu musíme zabíjet. Bože. Jo, ale právě když takhle let's playuju a natáčím pro vás a podílím se s váma o nějakou hru, kterou už znám, kterou jsem hrál, tak aspoň to beru jako takový prostředek, kterým se snažím donutit se k něčemu novému.
Ono to je těžký, já popravdě mnohem lehčejc se mě natáčejí série na hry, který neznám. Protože, hlavně se, vidíte to? Poklady na každém kručku. A tohle ani nebyla skrýč? Tohle bylo jenom normálně pohozený v zóně a přesně tohle chci víc. Přesně tohle chci víc, protože potom by pitomec, zabedněnej, jako jsem já, měl víc důvodu k prozkoumávání. Ale právě já mnohem radši let's playu hry, které hraju poprvé, protože je to mnohem jednodušší. Kdežto, když hrajete hru, kterou znáte, tak se od vás čeká, že právě na... Že z toho uděláte takovou informačnější sérii. To je prostě jako je úplně běžný operační protokol, že jo? Protože proč jinak byste vůbec hráli na kanále hru, kterou znáte, než abyste se podělili o vaše dojmy, o vaše pocity, o to, co z té hry znáte, o historii a tak. A to je samozřejmě mnohem těžší. Prejví ti. Než když živě reagujete právě na to, co se zrovna děje před váma v hře, kterou hrajete poprvé. Kdo by to byl čekal normálně, že hraní videoher na internetu bude občas tak komplikovaný. Okej, tak jo. Jsem ale rád, že až na ten jeden extrémně nešťastný zásek. AKčko pořád slouží. A já se přiznám, že jeden z důvodů, proč jsem nikdy tolik nehrával znova a znova i s tím Černobylu, já jsem spíš ten Call of Pripyat, chlapec, ale byl právě ten, že ty zbraně nebyly tak uspůsobitelný. Já jsem velkým fanouškem upgradeovacích a vylepšovacích systémů zbraní ve hrách, takže když došlo potom na Call of Pripyat, tak tam jsem se vyřádil hodně. Hleme se, vidíte to? Lidi si schovávají jejich artefakty, protože nechtějí, aby je oni někdo okradl, když si budou kráčet zónou. Ale to nečekají, že před Tomíkem neschovají vůbec nic. Já jsem jako straka. Vidím artefakt, beru artefakt. O čem jsem to mluvil? Víte, že už ani nevím. Ježíš. Šli jsme dolů, tam jsem sebral artefakt, předtím jsem mluvil o tom, jak rád let's playu hry, jo. Já právě, proto mám rád Call of Pripyat, protože tam ty upravovací systémy, vylepšovací systémy na ty zbraně jsou pokročilejší, kde se to různě větví. Takže to bylo spíš proměno, když to s tím Černobylu ty upgrady na zbraně řeší tak, že máte právě speciální varianty zbraní, jako je tenhle rychlopálnej kalašnikov, a občas najdete nějaký ten puškohled, který na ně můžete připojit. Ale pamatuju, že v základu to taky bylo omezený, že i když jste našli například lomič, tak jste ho nemohli vrazit na všechny zbraně. Že, myslím, třeba když najdete tlumič, tak na úplně základní pistoli taky nejde dát. Což asi potom nutí člověka právě najít si pistoli lepší, najít si pistoli kompatibilní s lomičem, ale zase. Ten stín Černobylu už to vlepšování zbraní má tak omezený oproti ostatním hrám, oproti ostatním dílům série, takže aspoň v tomhle ohledu, no, mohl být otevřenější. Každopádně, tady se nachází vstup přímo do oní laboratoře. A já nejsem včerejší, chlapče. Na tebe si pamatuju moc dobře. Tenhle banita totiž, nepletuli se, tak vždycky stojí na místě. Nikam nechodí, jenom tady Andrujša Neandrtálec stojí a hlídá. Což je poměrně vtipný, že z takové vzdálenosti hlídá brokovnicí, no, protože víme, jak fungují herní brokovnice. Ale dejme tomu. Hele, než se vydáme do sedmého kruhu pekla. Granáty můžeme zahodit. Necháme tady ty obleky. Necháme tady pistoli, protože do ní máme mizivý množství munice. Jo, protože když něco najdeme hezkýho v laboratoři, tak ať to můžeme vynést nahoru. Necháme tady MP5 a půjdeme takhle. Ať cokoliv, co najdeme dole, můžeme vynést nahoru. A potom to srovnat tady s tou kupičkou a rozhodnout se teda, co chceme vzít zpátky pryč z temného údolí a co ne. Pojďme na to. Laboratoře ve Stalkerovi teda vždycky nabrali tu čistě hororovou atmosféru. Protože Stalker samozřejmě vždycky má takový ty hororový samotář, jo? Vypadá teda spíš jako monoliťák.
Ale Stalker samozřejmě má v průběhu celé hry hororové podtexty. Ale právě hodně se to stupňuje v těch jejich samotných laboratořích. Protože jsou to uzavřený... Slyšíte to, jo? Jsou to uzavřený koridory, stísněný koridory, ze kterých člověk jen tak neuteče, tak to samozřejmě dodává mnohem víc prostoru na různý děsivý vylomeniny. Jako jsou třeba tihle poltergeisti. Tak házej, ty šmejde! Jako když hrajete vybíjenou na základce o hodině tělocviku. Jenom je to možná o něco smrtelnější vybíjená. Ale víte co? Upřímně, princip je stejný. Takže laboratoře, ve Stalkerovi vždycky, když do nějaký vkročíte, tak si můžete být poměrně jistí toho, co vás čeká. A i když vidíte tyhle temné koridory, tak ono i na ten pohled to zanechává. A bože, tohle bude pálit. Ne jo. Jsem měl za to, že to byla ohnivá anomálie. Bože. Bože. Jo, takže vždycky, když kročíte do laboratoře ve Stalkerovi, tak ten zážitek bude přibližně totožnej s těma laboratořema ostatníma. A není to vůbec na škodu. Není to vůbec na škodu, protože potom si vůči těm laboratořím vybudete respekt. Protože víte, co čekat. Mně se líbí už ale jenom ta samotná myšlenka, že nejlepším bezpečnostním manévrem vůči anomáliím je házet do nich blbý šroubky. Jasně, takhle, když to funguje, tak nic proti tomu. Ale je na tom něco komického, že ve světě, kde vás právě anomálie roztrhají na cucky, kde vás mutanti roztrhají na cucky, a kde vás banditi buď to odprásknou, anebo roztrhají na cucky, tak zatracený šroubky dokážou člověku aspoň před jednou z těch věcí zachránit život. Vidíte to? Oblek monolitu. To je taky kapitola sama pro sebe. Protože Stalker, jak jsem si právě říkal, má mnoho těch frakcí. Má bandity. Bože, ticho tam! Má samotáře! To jsou snorci, vážení. Ne norci, ale snorci! Jejich celý štyk je v tom, že skáču jak žáby! Jo? A mají cool design. Pokud se nepletu, tak tohle byl snorci. Jejich design je komunitní. Že GSC vývojáři pořádali jeden rok před vydáním soutěž a tenhle fanouškovský design vyhrál. Ono to je strašně zajímavý, protože oni mají plynové masky, ale mají napůl. Aby vás pořád mohli samozřejmě roztrhat na cucky. Jo, takže... No, řekněme poněkud promiskuitní póza, no, ve který tenhle snork zahynul. Aspoň tady nebude ležet sám. Ale i tak, no, snorci jsou skvělej design. Tak počkejte. Ale právě Stalker, jak jsem říkal, má mnoho frakcí, má ty samotáře, má ty bandity, má povinnost, má žoldáky, má ekologii, nebo vědce. A má právě monolitáky. A... Monolitáci, ono to je vtipný, protože zrovna hrajeme Far Cry, ale monolitáci jsou kultisti. Jsou kultisti a jsou ten absolutně mozkově nejvymitější, nejvymagořenější typ kultistů. Protože... Vidíte to? Málem bych zapomněl. Protože oni věří v sílu... to mi zase neumí mluvit, jaký to překvapení. Oni věří v sílu toho monolitu. A monolit... O něm se povídá, že se nachází v jádru té černobylské elektrárny. Kdo ví, co na tom je pravda? Kdo ví, co na tom pravda není? Jedno ale jistý. Ti, kdo se vydají onen monolit hledat, se zřídka kdy vrátěj. Bože! Jedna, dva, čtyři, tři. To je taková ta bezpečnost, jako když máte starší rodiče a jejich heslo k e-mailu je 1, 2, 3, 4, 5, 6, ABC, no. Buď to když jste starší rodiče, nebo když jste vol. Ono to jde na stejno. Jo, ale praví se právě, kdo se vydá za oným monolitem, tak se už nevrátí. A existuje legenda o jednom člověku, co právě se vrátil.
jakýsi doktor. Kdo ví, jestli vůbec existuje? Proč mám takový pocit, že hrát na tu obtížnost veterán nebyl nejlepší nápad? Ale i tak se právě o tom doktorovi povídám. A vznikla z toho právě legenda, protože co jinýho stalkři mají na práci, než po večerech sedět a povídat si o historkách. Díky, Petro. Lékárnička vždycky bodne, kamaráde. A o tom monolitu se praví, že když k němu přijdete, tak on vám splní přání. Což je až téměř pohádkový. Co si budeme nalhávat? Jenže samozřejmě, ono to má do sebe trošku víc potom. A monolitáci, ta frakce, ta frakce jsou samozřejmě tomuhle monolitu, tomu plníči přání, absolutně oddaní. 1, 2, 4, 3. Ale proč jsou jemu oddaní? No protože něco úplně vygumovalo. Jenže co je mohlo vygumovat? Monolit? Nějaký pradávnej šutr, co vzniknul v té elektrárně? Těžko. Stalker je magický, ale není zas tak magický. Třeba se to jednou i dozvíme, co je vygumovalo. Třeba se to dozvíme v pozdější epizodě, kdo ví, člověče, všechno je možný. Každopádně je to asi ta nejmysterióznější frakce právě v Stalkerovi. Je to ta nejmysterióznější frakce v zóně! Ticho! Tohle jsou ti poltergeisti! To je přesně ono! Bože... Tak, šmejde! Konec těm tvým hrám! Vypadá ale docela zajímavě. Vždycky mě připomínali démony z Gotika, protože nemají spodní část těla a poletujou. Nemají teda ani krk, no, ale to podle mě je vedlejší. A definitivně tady není jenom jeden. Prosím, puste mě na tu vyvýšenou pozici. Já vím, že to není moc, ale... Au! Ono v nouzi člověku to vystačí. Na tohle ani nepamatuju, vidíte to. Je možný, že jsem tady taky ani nikdy nebyl, protože to je zase ta moje herní tvrdohlavost. Ale monolit, no, monolit je definitivně ta nejzvláštnější frakce, protože samozřejmě pokud stalkry potká skupinka vygumovaných magorů a ti stalkři potom přežijou a můžou se o tom vyprávět, tak samozřejmě, že když potom dojde na historku ohně z láhví vodky a štanglí salámu, tak samozřejmě, že vzniknou různé teorie o vzniku toho monolitu, o tom, proč se ten monolit chová tak, jak se chová. Má to ale jasný vysvětlení. A říkám, třeba ho někdy najdeme. A třeba se o tom potom popovídáme víc. Ale řekněme jenom, že tací, jaký jsou, definitivně nejsou dobrovolně. Počkejte. Napravo můžete vidět mimo svět normálně. To je jedna ze vzácných anomálií, moc stalkerů na ní nenarazí. Ale začíná mít takový pocit, že vrhnout se do tohle ďáblova podzemí s blbým kalašníkovem a pár nábojema nebyl ten nejlepší nápad pod sluncem. Kor, když potkáme to, co potkáme. Tohle jsou pseudoobři vážení! Myslím, že k ním moc říkat potřeba skutku není. Vypadá jako velký přerostlý mimina. Vypadá jako úplně ty běžní lidi, co komentují ke článkům na iDnes.cz. Jsou to absolutní prebíti. V Shadow of Chernobyl se jich nachází několik. Potom v Clear Sky popravdě ani netuším. A Call of Pripyat má snad jenom jednoho. Takže definitivně patří k těm vzácným mutantům,
Definitivně patří k těm agresivnějším mutantům, jak jste si všimli. Pokud se nepletu, tak nemají žádný psychické schopnosti, jenom dupaj. Dupaj a způsobují poměrně velký nárazový zranění. Vypadají víceméně jako flaxy na steroidech. Protože taky jsou to poněkud koule, takže možná trošku připomínají i mě, jejich fyzičkou, ale jsou to taky jenom koule, mají nohy, mají ocas. Ale jak říkám, jedno je jistý, definitivně to jsou prevíti. Normálně tudy jenom probíhám, pseudoobraz si ani nevšímám, ale rád bych odkrágloval, aby jsme se na něj mohli podívat. Protože někteří ty mutanti v zóně, ačkoliv jsou děsivý, tak vypadají taky poněkud komicky. Je to ten mix hororu a ten mix humoru. Bože. A pseudoobr je podle mě právě úplně ukázkovým! Bože, moje kotníky. Ostou porou za ve 20 normálně. Kolega, napomínaju, že vy z завтрашнего дня приступаете к обслуживанию резервуаров в центральной лаборатории. Необходимо проверять их с периодичностью в 2 часа. Обо всем докладывать мне лично. Код доступа к центральной лаборатории 9524. 9524. Dobrá tedy. Je tady vůbec někde záznamník, když člověk přeslechne ten kód? Myslím, že někde bylo, že jo? Jo, dobrý. Protože ono by to bylo dost blbý, kdybyste zaslechli kód, nezapamatovali si ho a neměli potom uloženou pozici někde dřív, že jo? 9524. Ale právě pseudoobři jsou tou nejlepší ukázkou kombinací toho hororu a humoru. Můžu tě přesunout? Já tě obrátím trošku nekonvenčním způsobem, kamaráde. Šlo by to ještě trošku? Já když tak potom načtu pozici, jo, abyste si nemysleli, že pojedu mám munici. Ale jenom se na něj chci podívat, protože... v skutku, když na něj pohlídnete, tak... ono to je humorný. No ono to je zároveň strašně děsivý. Když vidíte tohle koulovitý... tělo bublinový, s těma obrovskýma pařátama, co se nohou týče, ale zároveň s těma malinkýma ručičkama nahoře. Strašně, strašně zvláštní. Skutku. A právě, ale ne. Jsem myslel, že jsem udělal sejvátko tam dole. Tak mě dejte chviličku. Tak jo, teďka tam to sejvátko je. Takže tak no. A Stalker má právě normálně vypadající mutanty, jako jsou ti divočáci, jako jsou ty psy. Ale potom má taky poněkud kurioznější kousky, jako jsou právě flaxy, pseudoobři, ti snorci klidně by se tam taky dali zařadit, i když ti vypadají spíš jako Hunter z Left 4 Dead. Takže hezky to znázorňuje ten široký rozměr působení té zóny a samozřejmě radiace a podobného svinstva na tu faunu. Protože očividně to muselo začít jako nějaká klasická životní forma. Jestli to začalo jako nějaký divočák a potom se to hodně zprznilo, kdo ví, jo. Ale očividně se někde stala velká chyba. Ticho! Bože. Jak říkám, s hororovou atmoškou Stalker definitivně problém nemá. Jedna věc, co ale my máme, je granátomet. Tak vidíte to. Až se vrátíme nahoru, jestli se živí vrátíme nahoru, tak si můžeme vzít ty granáty zpátky. A víte co, třeba nám bude hej. Třeba nám bude do zpěvu. Tohle je jedna věc, kterou jsem naštěstí čekal. Ale když to vidíte poprvé, tak je to taky mráz nahánící okamžik. 9524? OK, samozřejmě, že zatím nic není, že jo, protože Stalker si z vás rád dělá šprťouchlata, jak se tak říká. Vidíte, nová bouchačka. Jsem úplně zapomněl. Tohle je Enfield, no. Tohle je britský Enfield. Pokud se nepletu, pořád je v moderní době používaný britskou gardou. Má napevno přidělanou optiku. Naštěstí to není úplně na škodu, protože ona nepřibližuje za stolik, takže je klidně možný Enfielda využít i v úzkých prostorech. Každopádně, ačkoliv se mi vždycky líbil,
Je to poněkud zvláštní design. Je to ten bullpup systém, kde ten zásobník je vzadu na té pažbě. A ačkoliv se mě Enfield vždycky líbil, tak nikdy jsem mu z nějakého důvodu pořádně nedal ve Stalkerovi šanci. A ani nevím proč. Bože, každopádně! Tohle je právě to centrum, kde probíhaly ty psychické experimenty v téhle laboratoři. A můžete vidět, že to je poněkud velký svinstvo na tom, co to páchá tady na označeném. Jo, protože můžete vidět, co s tímhle místem zóna udělala, označení mu to způsobuje vidiny. Masový monstrum tady poletovalo na těch schodech. A samozřejmě, že ty vidiny mají nějaký význam, ale všechno má svůj čas, nebojte se! A tady můžete vidět snad nějaký, no... nějaký jako zárodky, nějaký jako pozůstatky nechutný. Takže ono potom... ono potom není moc divu, že tahle laboratoř byla dobře ukrytá. Protože... v skutku to není asi nic, k čemu by potom veřejnost měla moc vřelej přístup. Každopádně, je na čase vypadnout a donést dokumenty Barmanovi. A víte co? Už se těším, až tam budu. Byli jsme tam nedávno. Nemůžu se dočkat, až tam budeme znova. Tak pojďme na to. Štreka, to je pořád tak či onak daleká.